Jo, já jsem Onos a jak jste si už se přečetli, tak končím. Ano, končím teď týden, nebudu vydávat videa. A jedu pryč, takže nekončím samozřejmě s YouTubem, jenom teď končím, to se tady budu týden točit. Protože vždycky vlastně, nebo vždycky, už dostkrát jste si určitě všimli, pokud sledujete nějak moje videa, že vydávám, pak jakou dobu přestanu a pak je video, kde se omlouvám, že se nevydal a tak dále. A pak za chvíli vydávám zase pravidelně a pak zase nevydávám. Teď fakt budu vydávat pravidelně, věřte mi, jenom teď jdu pryč na týden, takže nemůžu samozřejmě točit. Jdu by the way, no, jdu pryč prostě do zahraničí, do Skotska. A můžete mi napsat do komentářů, jestli byste měli zájem o nějaký vlog. Uvidím, když tam bude Wi-Fi, připojím se tam, přečtu si komentáře. Budu mít čas něco natočit. A jo, to bude teda asi všechno. A aby to nebylo tak suchý dej, tak zajímavý je, jak už dávno vidíte tady na screenu, tak kámoš, jak jsem s ním už točil jedno video, link bude v popisu na jeho channel. Teda jsme si tady ta věta, no to je jedno. Točil jsem i GTAčko, ale jak vidíte, má 9 vinů a má rank. I don't get it, nevím, jestli to je nějaký bug nebo co to je, ale můžete mi do komentářů, jestli o tom něco víte, nebo jestli to prostě takhle nově funguje, jako ten nový matchmaking, nebo nový matchmaking, nový systém matchmakingu, ten ranking systém. Fakt sám nevím. Uvidíme se teda za týden, hned ve středu by mělo být video 20. to přijedu vlastně. A jo, uvidíme se vám teda za týden. Čus. Jo, a končím teda.